je dána krychle ABCDEFGH o délce strany 4 a máme dokázat rovnoběžnost rovin BCSEF a EHSAB a vypočítat pak jejich vzdálenost. Takže ty roviny si nejdříve zakreslíme. První je rovina BCSEF, takže BCSEF, to je bod přibližně tady. Tak, rovina BCSEF vypadá takto, BCSEF. A druhou rovinou je EHSAB. Tady bod E, tady bod H a tady bod SAB. SAB. EH. EHSAB je ta druhá rovina. Ještě spojíme body H a SAB. Mohli bychom vytvořit celé řezy těchto rovin krychlí, ale není to ani potřeba vzhledem k zadání příkladu. Máme nejdříve dokázat jejich rovnoběžnost. Pro tu představu to ale možná bude vhodné, takže to uděláme. Udělat ty řezy nebo nějak složité. Stačí využít pravidla rovnoběžnosti. V zadní stěně tedy bude průsečnicí roviny řezu s roviny EHSAB s krychlí bude rovnoběžka s EH. Čili nějak takto. A dokončíme-li řez, tady je tedy bod SCD. Dokončíme-li řez, tak to vypadá asi tak. A když ještě uděláme řez rovinou BCSEF, tak úplně na stejném principu. V rovině zadní stěny vedeme rovnoběžku s S, to jsou tedy rovnoběžky. A zde je bod SGH a dokončíme řez. Tak. No, máme určit rovnoběžnost dvou rovin. To lze dokázat tak, že v jedné rovině najdeme dvě přímky, o nichž můžeme s jistotou říct, že jsou rovnoběžné s tou druhou rovinou. Takže třeba v rovině SEFBC vezmeme přímku BC a přímka BC je rovnoběžná s přímkou SABSCD. Přímkou SABSCD. AB SCD. No ale co to znamená, že BC je rovnoběžná s přímkou SABSCD? To znamená, že BC je rovnoběžná s celou rovinou ESABSCD. Z toho vyplývá, že přímka BC je rovnoběžná s celou rovinou ESABSCD. To je BSCD. Protože je-li přímka rovnoběžná s jednou přímkou ležící v nějaké rovině, tak je rovnoběžná s celou touto rovinou. Takže jsme dokázali, že BC je rovnoběžná s rovinou ESABSCD. Teď ještě zkusíme dokázat, že například přímka SEFSB, která taky leží v té naší modré rovině, tak je rovnoběžná s rovinou, s tou zelenou rovinou. SEFB je evidentně rovnoběžná s ESAB. Obě dvě přímky leží v rovině přední stěny a jsou rovnoběžné. A z toho vyplývá, že přímka SEFB
A tady mi chybí B. Je rovnoběžná s rovinou E, S, A, B, S, C, D. E, S, A, B, S, C, D. No, teď jsme tady dokázali, že v rovině B, C, S, E, F leží dvě přímky, které, tady máme tu první B, C, a druhá je S, E, F, B, které jsou rovnoběžné s rovinou E, H, S, A, B. A tím je tedy hotov důkaz, že jsou tyto dvě roviny rovnoběžné. A nyní se podívejme na druhou část úkolu. To by určit vzdálenost těch dvou rovin, té modré a zelené. Máme-li určit vzdálenost dvou rovnoběžných rovin, můžeme si vzít libovolný bod jedné roviny, třeba S, E, F, B, a určit jeho vzdálenost té druhé roviny. Takže vztyčíme kolmici. Ta kolmice leží v rovině přední stěny, což je pro nás velice výhodné, protože zde určitě lze nalézt nějaké trojúhelníky, které se nám budou hodit. Takže spojíme-li třeba SEF a SAB, tak ta naše hledaná vzdálenost, označíme si ji X, tak ta vzdálenost je vlastně výškou v pravouhlém trojúhelníku, ESABSSEF. To je E. Tak, trochu posunu dolů. A ten trojúhelník si překreslíme. Tak, takže trojúhelník. A trochu rovněji se pokusím. Ale trojúhelník E, SAB, SEF a je pravouhlý. Tady je bod SEF. Ten trojúhelník je pravouhlý. A výška v tomto trojúhelníku je naší hledanou vzdáleností X. Ještě patu kolmice si označíme jako P. Tak. Jak určit vzdálenost X? V trojúhelníku ESABSEF určitě můžeme určit jednotlivé vzdálenosti stran. Pokusme se o to. Začněme ESEF. ESEF je půlka hrany krychle. A hrana krychle má podle zadání délku 4. Takže jedna polovina krát 4, což jsou 2. Ještě jednodušší je určení délky SEF SAB, to je přímo 4. A o něco složitější je určení vzdálenosti ESAB. ESAB, tato vzdálenost, můžeme ji určit z pravouhlého trojúhelníka ASABE. ASABE. Protože AE je 4 a ASB jsou 2, to je polovina délky hrany. Tak, vzdálenost ESAB. ESAB je podle Pythagorovy věty rovna odmocnině z 4 na druhou plus 2 na druhou, což je odmocnina z 20, no, 4 na druhou je 16 plus 2 na druhou je 4, 16 plus 4 je 20. To lze částečně odmocnit, protože 20 lze rozepsat jako 4 krát 5, a odmocnina ze 4 jsou 2, zbyde nám odmocnina z 5. Takže ESAB má délku 2, odmocniny z 5. No, známe tedy všechny délky pravouhlého trojúhelníka, máme určitýho výšku na přeponu. Využijeme podobných trojúhelníků, a to podle věty UU, neboť věta U se velice často využívá v spojení s pravouhlými trojúhelníky, protože už jeden úhel bývá společný, je to ten pravý. Protože vezmeme-li si třeba trojúhelníky, použijeme nějakou barvu na jejich zaznačení. První trojúhelník EP, EPSEF,
EPSEF. Tak toto je výška, takže ta svírá pravý úhel. Takže EPSEF, trojúhelník EPSEF, bude podobný s trojúhelníkem, s tím velkým trojúhelníkem ESAB, ESABSEF. A s trojúhelníkem ESABSEF, a to právě podle věty UU, neboť jeden stejný úhel je ten pravý, a druhý úhel mají přímo společný, to je úhel alfa, který si tady zaznačíme. Ten úhel alfa leží jak je úhel, vnitřním úhlem jak trojúhelníku EPSEF, tak úhlem trojúhelníku ESAB. Máme tedy dva společné úhly, to znamená, že ty trojúhelníky jsou podobné. Jsou-li dva trojúhelníky podobné, jsou poměry odpovídajících si stran shodné, a to využijeme k určení vzdálenosti x. Takže x tedy odpovídá jaké vzdálenosti. X je tedy protilehlou k úhlu alfa v tom menším trojúhelníku, fialovém. Takže odpovídá protilehlé odvěsně v tom velkém trojúhelníku v modrém, a to je úsečka SEF, SAB. SEF, SAB. Jedinou další vzdáleností v tom menším trojúhelníku, kterou známe, je ESEF, takže ji musíme využít, nemáme jinou možnost. Je to ESEF, SEF. Je přepona tohoto menšího trojúhelníka. Takže ho zase musíme jít dát do poměru s přeponou modrého trojúhelníka, a to je ESAB. ESAB. Takže nyní, když si vyjádříme x, tím, že vynásobíme obě strany délkou SEF, SAB, tak dostáváme, že x je rovno SEF, SAB krát ESEF, ESEF, lomeno ESAB, ESAB. Za tyto strany si můžeme dosadit jednotlivé délky. SEF, SAB je tato strana, ta má délku 4. ESEF je tato strana, má délku 2. A ESAB je přepona v tom velkém trojúhelníku, tu jsme počítali v pomocí Pythagorovy věty, zjistili jsme, že má délku 2 odmostin z 5. Dvojky se nám vykrátí a dostáváme 4 odmocniny z 5. Já zvykem odmocninu nenechávám to jmenovateli a zlomek usměrnit. Zlomek, který obsahuje odmocninu ve jmenovateli, usměrnit tím, že ho rozšíříme tou odmocninou. Čili jmenovatele i čitatele vynásobíme odmocninou z 5. Odmocnina z 5 je lomeno odmocnina z 5 je 1, čili tím hodnotu nezměníme. 4 krát odmocnina z 5 je v čitateli a ve jmenovateli je odmocnina z 5 krát odmocnina z 5, což je 5. A to je výsledek. Měli jsme určit vzdálenost roviny BCSEF a EHSAB a zjistili jsme, že je rovná 4 pětinám krát odmocnina z 5.